A videa, já jsem Zoro a vítám vás po dlouhé době, asi už po roce, u dalších videí. A tohle jsou minihry. A omlouvám se, nemůžu mít hlavní fotku a brácha Josa teď nemá čas, je ve školce a prostě jdeme hrát survival games. Tady je solo, jdeme se ho zahrát. Možná slyšíte nějaký zvuky v pozadí, no. Protože my se koukáme na videa, na handy, na slovo doupě. Kdy ho znáte, tak dejte like. A kdo ho neznáte, dejte dislike. Jako v druhý miniher. A budu rád, že to nasdílíte. A tohle jsou survival games. Tady máme kolem sebe lidi. Takhle je inventář, tady jsou. Budeme dávat brinko, tady je crafting a tady je tohle. A jdeme hrát. Čekáme na lidi. Ta ženská vzadu je podezřelá. Vám říkám, ta ženská. Víte, prostě nejlepší. Ta ženská vzadu je nebezpečná určitě. No cože jo. Já udělám střih a ozvu se zase, kdy budeme hrát. A už jsme tady zas a hrajem. Už se to odstartovalo a jedeme. Možná to slyšíte vzadu a to není můj problém. To je problém YouTube. A ještě když znáte gamera, tak dejte like a když ho neznáte, tak dejte dislike. A rád budem, že dáte nám ten odběr. A ještě zvoneček, aby vám neprošvihlo žádné naše video. A budu i natáčet s Josou. A Josa budu mít tenhle tablet a já budu mít druhý. Já budu hrát Minecraft Survival. A někdy se hrám i minihry. A já ještě zatím nemám žádné věci. To je v prčicích. Ale já chci vás informovat už. My ve videích nebudeme sprostý. To prkínka. Protože my víme, že se na ní koukají. A jde nějaká scénka a vy pak máte mít čas na to, jak se sbírat. To nesnáším na webu hrát. To je jedno z těch minusů, co fakt nenávidím. Mě to zmizelo. Zazrádlo zmizelo. Jo, hop. Dobrý. Čestka. No se načík. Ty vole. Promiň, já jsem se to zakryj. Yes! Kill. Nice. My už natáčíme 3 minuty. Skoro 4. Vezmu si to branko, jeho. Tady tu aeronovku. Jsme se najíst. A vezmeme se aeronovku. My máme border v inventáři. Možná jsou lagy. Blbosti. Ne! Další. A uhodnocení. Zdrháme! Pomoc! A tyhle videa budou podle mě už kvalitní.
Budeme se to točit hodněkrát ty videa za týden. Třeba 2 videa za den. Wow, to mám před. Koukejte na můj parkour skill. Neumím. Ten Frank je prostě postižený, ale nějak já nevím. Můžu něco... Můj parkour skill je blbej. A ještě blbej nejít prostý, ať to víte, děti. Ale neříká se to. Já Smith král. Jo, kdyby znáte jeho chlát, dejte like a když ho neznáte, dejte dislike. A to pochybuju. Tyhle, že nejsou žádný nový postavy, ale jsou tady převleky tady po Chase McCaina. A těch je celkem 305, kámo. To se posral, ne? Tomu nevěřím. 305 převleků. Já to zkusím překonat. Rebel, pojď. Já miluji, čím novější jsou hry, tím víc někdy je postav. A ty postavy... Wow, já to... Hej. Česká. Prostě Indiana Jones, který měl asi 60 postav. A teďka prostě Lego Marvel se všema DLCčkama mají nějak 200 pady nebo tak. To je prostě bombastické. Wow. Což mi připomíná, že třeba Lego Avengers bychom si taky mohli dát někdy let's playovou sérii, co by na to bylo. Wow. Jako... To nebylo vůbec vůbec jako... To už jsme vybírali? Ne. Oh, nice. Lopatu. Budeme mlátit lopatou přes hlavu. To nedělejte. Já dám ještě jídla. Cože? Co to je? Kde jsou? Víš, tam nejsou. Já na to nechápu, ale... Ale může to být boty. Nějaký to nejde, kámo. Hej, mě už zajímá. Wow, možná. Bum, a skočím. Yes! Tomu já říkám posilování. Ještě, že tady mám ten šéf. Ty vogo. Ne. Wow. Jako dobře. A chci vám tady ukázat lobby. Jsme na Survival Games. Jsou nějaký lobby. A ještě jsme to nevyřešili, wow. A možná... Chci se kouknout jenom tam. Možná... No. Wow. Možná za chvilku to víš konec videa. No tak tohle bude konec videa. Tak zatím čau. A nezapomeňte dát like. A když se vám to líbilo, dejte like. A takže uvidíme se u dalších u dalšího Minecraftu nebo her. Tak čus. A dejte odběr.